Bark River Kalahari Bushman 2 je z nožů, co mě padly do oka i do ruky. Se mně tohle líbí. Široká čepel, dlouhý pohodlný úchop, ještě variabilní s tím posunutím. Velice praktický. V podstatě kombinace konvexu a plochýho, kompletně plochýho íbrusu. Vhodnej na všechny činnosti, na práce. Shodou okolností tady mám kuchyňák, který jsem přesně z těchto důvodů taky vzal na sklad, protože se mě líbil. Ten tvar je skoro stejný, tady je trošku ostřejší to vybrání. Ale jinak jsou si hodně podobný. Ten si dneska taky natočíme. Opravdu pěkný nůž, praktický. Tolcový pouzdro, musím opatrně, ono je tvrdý, opět namazat, ošetřit něčím, aby změklo a fungovalo.